dětské klíny a není pro všechny ostatní. A nejen pro ně, ale taky pro dětské klíny. Jedna taková historka. Víte zábavná. Co? Zábavná, velmi zábavná historka. Bohužel poslední dobou mám alergii na lidi. Když vidím hodně lidí jako před sebou, tak mi vypadávají oči z důlku, tak proto ty sluneční brýle, omlouvám se. Ráda tata, bum. Dámy a pánové, já jsem totiž býval dědečka, jo? A to byl Forst. A ten mi říkal jednu důležitou věc. Kdo neumí jodlovat, není chlap. A taky se nikdy neožení. A když se ožení, tak špatně. Když neumí jodlovat. Rozumíme si? Můj dědeček mě učívával jodlovat. Olali, olali ahou. A říkal, uč se, nebudeš pak litovat. Olali, olali ahou. Děkujeme moc krát, užívejte slunce, dobrou krásnou noc. Děkujeme. Klíny! Klíny Nightwork. Hoši, děkujem. To už asi neprojde. Tak dámy a pánové, to byl koncert skupiny Nightwork a myslím, že si zaslouží ještě jeden velký potlesk. Děkuji, takhle už mi po vystoupení dlouho nikdo netleskal.